Sávičku, jak se ten dnešní večer podařilo zorganizovat? No to bylo tak, že ještě Zdenka stála moc o to, aby ten pořad tady byl. Mluvila s paní Hrubou, která byla velmi vstřícná a říkala, že to uskuteční, že Zdenka může. Takže jsem jí to přišel, paní doktorce, ona mě přišel přišel. Ona říkala, ano, to uděláme. Uděláme takové obsazení, aby to odpovídalo fungování té úvodě. Čili to byl Alfred Stejček a samozřejmě paní Medvěcká, kteří už předtím vždycky recitovali nějaký verše při nějaké příležitosti, a vidím k němu na mých ústavách. Samozřejmě ještě k tomu připojili pana Šumera, což jsem strašně rád, protože to je tak vynikající hudbist, že jsem neslyšel ještě takovou a takže ten večer se uskutečnil. Myslím, že byl udělaný s takovým velkým zájmem, že myslím, že bylo dobrý, že přišlo do lidí, že se s tím mohli se. Protože někteří tu poezii ani vlastně neznali, že ty knížky, když se těžko dostat, když ty knížky mohli slyšet přímo. Ano, ano, ano. Já vlastně vím, my jsme se seznámili na tom prvním vydání po roce 89 toho Lermontova, potom Jeseníra, ano, ano, a potom Pasternáka. Kterých tady vlastně, ano, ano, vlastně ze všech těch knížek. Ano, ano, takže ze všech těch tří, kromě Krasova vlastně, všechny tady zazněly, no a kromě tam právě se paní Zdeny, která vlastně začala vycházet také až potom roce 80. Všechno tak vybrali, že při tý poslednici přijela paní Medvěcká a už vyšli z celého večera. Prosím vám, to bylo hezké zakončení celého večera. Děkujeme vám, přejeme hodně zdraví, slávečku a tvůrčí úspěchu, ať vám to pořád tak krásně. Děkujeme.